Gratulujeme domácím k výhře, kterou tuším, že po 8 prohrách s náma urvali. Musím říct, že my jsme jim to dneska velmi zjednodušili. Asi jediné, co bylo z naší strany dobré, byly první 2, 3, 4 minutky. Pak vinou naší nedisciplíny jsme se dostávali do spoustu oslabení v závěru první třetiny. Soupeř samozřejmě ve druhé třetině jednu z nich využil. Jsme ve fázi, která není dobrá. Hrabeme se z toho. Dennodenně pracujeme a uvidíme co z pozice hry přinesou z naší strany další dny. My jsme stopili do utkání disciplinovaně, udělali jsme 2 fauly. Věděli jsme, že Litvínov má nebezpečný hráče do útoku. Takže je dobře, že se nám podpořilo hned ty první 2 přesilovky ubránit. Zbytek třetí byl takový vyrovnaný. Ve druhé třetí jsme stoupili aktivně, dali jsme gol z přesilovky, bylo to 1-0. Zase, jak kdyby nás pak místo toho, aby jsme zatlačili soupeře, jak kdyby nás na chvilku vypli. Soupeř se nás tlačil, já nevím, 5, 6, 7 minut. Pak jsme se z toho zase dostali, uhráli jsme to, do třeho jsme uhráli dokonce. A ve třetí třetině už se nám podařilo gol dát, gol pak do prázdné brány a už viděli jsme, že má Litvínov nebezpeční hráče. Dařilo se nám to držet, pokud se nám podařilo držet u něj ve třetině, nepouštěli jsme do žádných nebezpečných šancí, ale my jsme pustili do 3, 4 nebezpečných šancí, kdy ty blízky chytil. My jsme rádi, že jsme dneska vyhráli, protože jsme měli sérii, zaplať pánbůh, už poslední zápasy jsme nějaký bodovali, 3 bodový zápas jsme potřebovali, takže skvělý vítězství dneska pro nás.